Moje maminka byla krásná. A všichni ji měli rádi. Já jsem Barry. Tušil jsem, že maminka to má těžký. Tak jsem se k ní choval hezky. Nebylo jí ze mě špatně a ani jsem jí nekopal. A ona se mi za to odměňovala. Po svým. Cítil jsem, že s tatínkem se láska do maminčina života zase vrátila. Pane Bože, slyšíš ho? Můžeš ho utěšit? Jo, slyším! Nezvi! Hned první den a takhle pozdě, soudružko Nováková. Nováku! Stokrát napíšeš, nebudu plivat na soudruha ředitele. Ale já jsem neplival. To se na mě asi vyčurál nějaký ptáček, ne? Ptáček ne. Hroch. Co se v Jugoslávii pěstuje, Novák? Well, no one told me about her, the way she lied. Melouny? Takhle si galantku nenajdeš. Nej se neptej a dělej, co máš. Přál jsem si, aby ta krása trvala hodiny. Ale myslím, že celkem to bylo tak 40 vteřin. Ježiši. Vojna dělá z lidí trosky. My tady šňupujeme kakao jak debilové. Postupně jsem se ale tak nějak zvyk, že zatím žiju jen tak napůl. Ale pořád jsem věřil, že se to změní, že přijde něco velkého. A ono to přišlo. Jsi mi neřekla, že je tak malý. Celý život je sám a má vlastní byt. Já ti nevím. Pepo, já ti musím říct něco hrozně důležitého. Já jsem to nedostala. A co? Abych s tebou chtěl zdeně víc spát. Proč? Tak se do toho rovnou pustíme? Jestli je z něčeho špatně, tak z tvýho chování, kamaráde! To je vaše? No. Už 15 let. Love, love, love is all you.